tak se ty dovolení vrátej ještě víc vyřízej, než tam odjeli. Jo. A nejvíce si neodpočinete je dovolená v kempu, jo. Tam si říkáte, pojedu si tam odpočinout, jo. A tady v kempu si nikdo neodpočine dovolený, jo. Já jsem zjistil, že v kempu se scházejí na jednom uzavřeném prostoru tři skupiny lidí, který by se normálně sobě vyhejbali obloukem, jo. Myslím tím rodiny s dětma, chlapy na pánský jízdě a zamilovaný páry. A tyhle ty tři skupiny se 14 dní serou navzájem. Jo? Začnu rodiny s dětma, že jo? Kdo máte děti, jak to víte, kdo má děti, ten už si neodpočine nikdy v životě, jo. A rodiny s dětma takhle v kempu prostě poznáte podle toho, že tam ležej na takovém tom strategickém místě u vody, jo. Pozor, to je strategické místo, jo. To je místo, který musí být zároveň u vody, ale zároveň ve stínu. Jo. Trošku na sluníčku, ale trošku pod stromama. Jo. Aby jsme se nespali zase zároveň, aby nám nebyla zima. Musí to být na trávě, ale zároveň na písku. Aby jsme nechytli klíště, aby jsme neměli písek na nohách. Jo. Musí to být daleko od lidí, aby nás nerušilo, se blízko k lidem, aby se děti s kým měli hrát. Jo. Daleko od hajzlu, aby to nesmrdělo, ale zase blízko, aby to nebylo daleko. Jo. Jako najít takovýhle místo u vody tady, jo. Tam to jsou složitý mapy, tam vidíte bloudit rodiny, jak tam od ráno chodí. A hledej to místo a když ho konečně najdete, tak vám už 6 večer zaberou ty kokoti z chatky vedle, jo. Ale a na tomhle z toho místě vždycky poznáte tu rodinu s dětma, jo. Vždycky, protože na té největší dece z celé rodiny, tam vždycky leží rozvelená maminka, jo. Odpočívá, na sobě má jednodílný plavky nebo dvoudílný. Podle toho, jak se povede jarní detox. Když se nepoved vůbec, tak má dlouhý černý tílko až po kotníky, jo. Letos se opalovat nebudu. Nechce dostat takový do kůže. A možná se všem tlustá. A to jsem to byl. Je tam leží ta maminka v tom černém tílku, jo. Je dovolená, takže odpočívá. To znamená, že má v sobě už 8. brufen, jo. Takže maminka v tílku pod brufenama tam leží a vedle, vždycky si to všimněte tady, vždycky vedle, na té nejmenší desce z celé rodiny sedí takhle skrčený tatínek, ale většinou to ani není dečka, většinou byl jen utěrák na ruce ze záchoda papírové, jo. No tam dali tatínkové, jak se má kam sednout, tam sedí takhle skrčený tatínek, jo. Tak to většinou ještě hladí čivavičku nebo něco, jo. Písánka musí pohlídat, jo. A takhle srká to svoje jedno povolení dovolenkový pivko, jo. Takhle srká pomalu, si šetří, protože má jeden větrák na 3 dny. Většinou to pije takhle, jo. Vždycky vrátí zpátky, aby mu to vydrželo, jo. A přitom pozorujete jeho bezvadný děti, jak tam pobíhá, jo. V tu chvíli je hrozně nadšený, že je má, jo. Protože pozor, děti na dovolený jsou tak 8x zrychlenější než normálně. A víte proč? Protože jsou předávkovaný. A dětská dovolenková droga se jmenuje hranolky s kečupem a smažení dinosauříci. Případně langoše a párky v rohlíku, jo. Potom tam ty děti běhají. No, to je takový dětský pervitin tohleto, jo. No, ty děti běhají úplně přešlehlý, jo. A teď jak tam sledujete své svetované děti, jo. Takhle srká to pivko. A přitom se jako občas podívá na tu maminku, jo, aby jako ukázal, že je rád, že je na tý dovolený, jo, jako. Většinou ještě, jak kouká vedle, tak je tam pozor, takový optický klám, že mu jako připadá, jako kdyby vedle ležely dvě maminky, jo. To si všimněte, jako by to je takový optický klám, jako by tam ležel vedle, kluci, já poprosím, pak si to když tak řekněte, ono to je tady hodně slyšet, jo, jak je tady vystoupení. Je optický klám, jako vám vedle přijde, že vedle leží dvě maminky, jo, to si všimněte, když si jako berete, jo, tak je to vždycky jedna maminka, ale časem se z ní jako vyvinou dvě, jo. Možná by vás na to mohla upozornit už tchýně při té svatbě, jako pozor, tady ode mě dostáváš akci 1+1 zdarma. No vy vlastně dostáváte dva v jednom, jo. Časem jsou z dvě maminky, takže teď někdo tam takhle sedí, sleduje ty svoje jako dvě maminky, svoje dva v jednom, jo. Srká takhle to svoje pivko, říká, to je výborná dovolená. To si skvěle vybrala. A přitom, strašně závistivě, pokukuje po té nejvožralejší skupince v tom kempu, jo. Ve který by hrozně moc tu chvíli chtěl být.
ale bohužel ví, že už nikdy nebude. Myslím tím chlapy na pánský jízdě. Chlapy na pánský jízdě, ale ty seš, to je jasný, no. A ty poznáte, protože ty od rána chodí úplně zlitý po kempu, ale skoro ani nemůžou mluvit. Taky poznávací znamení je, že celý týden na sobě nosí stejný trenka a tričko, ale. Ožralí po kempu a teď jako furt koukají a ožralí slíděj a hledají, co by kde zbalili, ale. Jo, pozor, jednou jsem takhle na přehradě viděl, dokonce tady jednou. Před třema rokama jsem tady viděl, pozor, takovou departu. Pánská jízda a sebou měli nafukovací panu, ale jezdili na ní v přehradě jako na člunu, jo. Když jste viděli 4 porce, 4 čtyřicátníci úplně rudý od chlastu s pivýma pupkama, narvaní na ty nafukovací paně, jo, vole, napřed, halo, halo, tady primátor Dietrich, vole. Tak si mysleli, jak vypadají sexy, jo. Vypadali tam jak 4 buzny narvaní za sebou, jo. A taky ty pánský jízdy, a to si všimněte, to tady za chvilku uvidíte, nebo už tady pár je, nosej si vždycky koupí ta pánská jízda, jako ty stejný slamáky, ty klobouky na hlavu, jo. Aby bylo vidět, parta vyrazila, jsou tady nějaký borci takový. Mexičani, no mexický, to je ono, mexický klobouky. A to nosej, s tím chodí po tom kempu, a teď, a jo, tak je pozor, si nechávají vytisknout takový ty trička. Když ta pánská jízda, mají ty trička, stejný trička s potiskem, jo. Takový to tričko je třeba vytištěný. 17. kemp naší party, jo. Nevím, třeba Chlastouni z Brna, nebo nějaký název té skupiny, jo. Podle toho, odkud jsou, a podle toho, pod tím ohromnej nápis, aby všechny baby v kempu měly jasno, proč borci vyražili bez manželek, jo. Ohromnej nápis, scháním pohon pro svůj ohon, vole. A s tím od rána chodí po tom kempu a hledají, co by kde zbalili. Ale řeknu vám to takhle, nezbalej nikdy nic, ale jo. A vím to, protože už 15 let jezdím sem na Vranov, jo. No, nikdy nic nezbalíte, to je prostě zákonitý, jo. Jo, pozor, tyhle ty trička s těma nápisem, mám takový ty tajný trička, který se balej tajně doma, když je manželka na záchodě, jo. No, on si zabalí tu tašku, když je manželka na záchodě, tak tam jako přibalí tajně to tričko. Potom 200 km od domova na přehradě z toho frajersky natáhne, prochází se po kempu, ale jo. Zapomene na to, že ale Facebook nezná hranic. Takže nic nezbalí pánská jízda, jo. Jediný, na co narazíte, je ten zamilovaný pár, jo. Je to další kategorie tady v kempu, taky je mezi náma spousta. Tyhle ty páry na dovolený. A kdo jezdí ten dovolenou v páru, tak máte za pravdu. Máme vy dva třeba páreček, jo. Páry na dovolený. Všechno dělají spolu. Všechno, jo. Ty páry na tu dovolenou přejedou spolu, to je jasný, jo. Občas se teda stane, že odejde každý zvlášť. To jsou pak odjezdy z toho kempu, kde je to auto. A mě ten kůr také jde pomalu 20, vedle kráčí ta holka naštvaná. A já se teda ty Prahy dojdu sama. A proč máš na tý selekce položit ten telefon na tu kabelku? Protože jsi debil. To se mi stalo tohle, jo. Pak si teda nastoupila do toho auta, asi ale po půl hodině přemlouvání si tam nastoupila, jo. Což tě vlastně převedlo na úvahu. Proč vy vlastně přemlouváte někoho úplně strašně nasranýho a zpruzelýho přemlouváte, aby vám nastoupil do pohodovýho auta, jo. A vy jste se pak odveze do pohodovýho bytu, kde vám udělá ještě větší dusno, jo. Ale ženy tomu říkají láska. Takže hele, páry na dovolení všechno dělají spolu. To si pak všimněte, páry na dovolení přejedou zpátky. Oni bez sousedí nějak hodinky, ve stejnou dobu se propouzej, jo, stejná snídaně, stejná svačina, stejný program, stejný hry hrajou, stejný oběd, jo. Tak si objednáš stejný jídlo, když se každý něco jiného, tak je takový to pochutnám po tebe, jaký to máš, asi jenom zobnu, jo. A žer si ten svůj salát, co jíš tu moji pizzu, jo, bude říkat, že je tlustá, po tebe to neplatí. Za chvíli vaše pizza fritz, její salát zůstane, jo. Potom další hry, další program, jo, stejná svačina, stejná kávička, vole, stejná večeře, jo. A když je ten páreček hodně dobře sladěný, tak je ve stejnou dobu serou. A pozor, když je ten chlap hodně velký idiot, tak nosej i stejný teplákový soupravy. Ne, to si všimněte, jestli jste to tady, jste určitě si všimli, tady v kempu vidět takový ten pár, jak se jako koupí tu stejnou teplákovku, a tak se procházejí po tom kempu, jako v těch teplákovkách, držejí se za ruce, jako a ukazujou všem, jako, jak jsou zamilovaný, jo, koukejte na nás, my jsme stejňáci, my jsme stejný, jo,
Většinou se teda objednají stejnou velikost, jo, takže... Ten borec jde na sobě narvaný tepláky SK, jo, takovýhle koule ohromný, vole. My jsme stejný, my jsme chodící láska. My jsme páreček, my jsme nejzamilovanější z celého kempu, z celé republiky, z celé galaxie, z celého vesmíru, jo. Vidím, jaké srdíčka stříkají na všechny strany, jo. Už to vždycky vidím, jak říkám, no ho, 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 uvidíme za rok. Ale, a to si, jo, taky pozor, to si taky všimněte, a taky poznávací znamení těch párů na dovolený, že si sebou na dovolenou berou kola. To jsem totiž zjistil, že kola na dovolenou si berou buď zamilovaný páry, nebo starý lidi. Tě myslím lidi na 30, jo. To už jste ve věku, kdy na tý dovolení nemůžete vůd chlastat, jo, protože jste zjistil, že máte jenom jedny orgány, tak to začneme dělat. Budeme jezdit na kole. A tyhle ty páry, to si taky všimněte, že oni se vždycky v tom kempu bavějí a jsou jako, aby jako ukázali, jak mají ten svůj zamilovaný vesmír, jo. Tak oni se baví jenom spolu, jo. Taky sedí spolu stranou od ostatních, tak si tam jako špitaj, mají takový ten svůj párečkovský humor, jo. Tak si vymýšlejí ty přezdívky pro ostatní, jo. Třeba vrchní pičusek, jo. To z to Karle vymyslel, že vtipne, jo. A když už se baví s někým jiným, tak jenom s jiným zamilovaným párem, jo. Ty zamilovaný páry se na tý dovolení seznamujou vzájemně, oni takový družby mezi sebou, jo. Oni pozor, dokonce na to mají takový radar, že se vyhledává, jo. Jak se říká, že gejové mají gej radar, jo, že jeden gej na dálku pozná jinýho geje, tak párečky mají párečkovský radar, jo. Oni přijou do kempu, holka vyběhne v teplákách, tady vyjde antenka, tu. Zlato, zavostřuju. Vidím jiný zamilovaný pár 200 metrů od nás, jdeme se družit, jo. Už tam přiběhnu a teď jeden páreček je z Prahy, druhej z Brna, jo. Teď mezi nima vznikne velký kamarádství, jo. Teď všechny večery právě jí spolu, jo. Chodí spolu na všechny večeře, jo. Tak se vždycky předháně, kdo bude platit, jo. Dneska je to na nás a na nás, a my to platíme. Potom večer v chatce, když je takový kretén, že jsi to platil, jo. To si tady machroval a zítra budeš šetřit zase každou vodu, viď? Jo? To si zase ani Frisko nebudu moc dát, náš šetříleček se ukázal, ne? Jo, když ty holky vody jdou na záchod, jo, kluci si vždycky objednají panáka, většinou to je tulemorka, kterou zaplatí z kabelky ty přítelkyně. A začnou machrovat, jo. Ty vole, ale říkám ti, vole, příští rok už jedu bez ní, vole, jo. Dáme pánskou jízdu, jo. Pak se holky vrátí ze záchodu po rebeli. No a potom přichází loučení. Po týdnu dovolený v kempu, jeden pár odjíždí do Brna, druhý do Prahy, jo. A teď je to jako hrozně dojemný, teď je to jako, potkali se osudoví lidi, teď je to jako čau, jak to bez vás vydržíme, ahoj. My jsme tak úžasní lidi, s vás potkali, vy taky. Hele, normálně, až bude mít děti, dáme jména po vás, no, dejte. Hele, a my po vás přejmenujeme babičku, no, přejmenujte. Hele, a my vám pošleme SMS-ku hnedka z auta, jo. A my za váma přijdeme přejem do Prahy, my za váma do Brna, dobře, sejdeme se na půl cesty v Jihlavě, jasně. Sejdeme se v Jihlavě a zase si zahrajeme žolíky, no. Tentokrát vás porazíme, vy Koumesové. A teď se loučíte, tak vy jste tak lidi, to je osudovka s váma, osudovka, čau, ahoj, ahoj. Tak se půl hodiny ožužlávaj, pak se otočej, jdou k autu, ujdou 4 kroky. Ty vole, to byla hrozná kráva. Taková píča falešná. Jak se tam nosila po tom kempu, ty vole, to byla otázka času, kdy se k nám přiserou, ty vole. A když jsi si k ním přesedla, ty vole, a jak tu kabelku nosila, prej, vole, Gucci, možná ta Gucci, ale od Vietnamců, vole. A ten kulek vůl machroval, že je inženýr, no, vole, možná inženýr z Brna, vole. A příští rok jedeme jinam, ať už je nikdy nepotkáme. Zkazili nám dovolenou. A v tu chvíli, vy tam v tom kempu prostě žijete, jo. Zákonitě jste nějaký ty skupiny a říkáte si jako, je to dovolená, dobrá, tady jsem si zvyknul, je to tady v pohodě v tom kempu, jo. Ale v tu chvíli se stane to nejhorší, co se může stát. Do toho kempu přijede ta nejhorší skupina, která kdy může přijet a všechno v tom kempu obrátí vzhůru nohama. Myslím tím holky na dámský jízdě. Hele,
Nevím, jestli jste šli někdy tady v kempu ráno okolo stanu, ve kterém leží skupina letejch 20. V horším případě 30. A v nejhorším případě 40. Tahle dámská jí tady doplnej, že tyhle holky chtějí před smrtí zažít všechno. Jo. Dokonce pozor, jednou po vystoupení přišla paní a říká, zapomněl jste na 50. My takhle s holkama jezdíme každý rok na dámskou jízdu pod heslem letos to může být naposledy. Takže to teďka na počestí paní vždycky přidávám, jo. A když jdete okolo toho stanu, kde je ta skupina letejch 20, okolo toho stanu, to slyšíte slova, které se naučíte do konce života, jak mluví, jaký mají slovník. Jako z toho stanu se vozívají zvuky, to je něco mezi šatou dělníků v OKD a šatou fotbalistů. A pozor, tady ta dámská jízda na tu svoji pravidelnou akci vyráží ve velkém stylu. Všechny čtyři holky vždycky vyrazejí z toho svého rodného města. Všechny čtyři narvaní do jednoho malého autíčka. Většinou to bývá Toyota Yaris. Který přezdívají náš Jarísek. Tam jedou narvaný ty čtyři holky, ty stažený okýnka, že jo, je léto, princezny jedou, jo. Justin Bieber puštějí na míle daleko, jo. V lásky jim vlajo, tak si takhle kroutí volantama a zpívají si Justinem Bieberem, jo. Baby, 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 like baby. Do toho se podívej na Instagram, jo. To jsou takový ty fotky, tomu jsou ty hashtagy po 4 grácie jedou, 4 fúrie v akci, kalíme do nekonečna, léto bude naše, chlapy neberem, princezny se draka nebojí. A potom se stane velká věc, to auto, ten náš Jarísek, zastaví před tím kempem a tam, tady k přehradě uprostřed lesů, do toho kempu, z toho auta vypochodujou 4 hlavní hrdinky seriálu Sex ve městě. To je z toho auta, takhle vystoupí Samantha, Miranda, Charlotte a Kerry. Ale v české verzi. To znamená Blažena, Jaruna, Zdena a Miluna z Pardubic. A teď kráčej tím kempem ve velkým stylu jako New Yorkem, jo. Podpatky se bořejí do písku, přiléhavý růžový náčelníčky, kraťásky z HM-ka zařízlí do kundy. Projdou tím kempem, zhodnotěj situaci. Holky, jako letos nic moc. Letos to na pana Polskýho fakt nevypadá. Letos ne. A vyrazej na místní diskotéku, na kotvu, ukázat, jak paří holky z velkého města, jo. Tam to jede ve velkém stylu, jo. Všechny cizokrajní koktejly, Manhattan, Cosmopolitan, Cuba Libre, Sex on the Beach, ale v české verzi. To znamená všechno tu zemák s kolou. Lejou do sebe jeden za druhým, jo. Ve dvě ráno přichází další selfiečka. To už je většinou ta koza venku, jo. A k tomu další hashtag, jo. Kalíme dál, jo. Paříme non-stop. Dámská jízda navždy. Drak nikde. Potom 5 hodin ráno. Prudkej střih a je po dámičkách. Miluna alias Miranda leží 100 metrů od svýho stanu, do kterého nestačila dojít. Rozhozený ruce v trávě, podpatky 2 metry vodní. Červený nateklý nohy. Vedle hlavy ohromná šavle zabličního Jelcina. Vy tam takhle nad tím stojíte, koukáte na to. Z kraťásku z HM-ka na vás kouká půlka zadku a 4 špeky. Princezna nějak ráno nestihla jít do fitka. Za váma ve stanu se probouzí
ty otravný parchanti tý rodiny z Pelhřimu a to už od rána budou přískat, ani se nezastavěj. Jo. Vedle u stánku chlapi na pánský jízdě hrajou na kytaru, já mám rád vařené víno červené. No, protože je 5 hodin ráno a oni otevřeli další flašku zelený. A spát půjdou až za 3 dny, až si pro ně přijdou manželky. Protože ani jeden z nich nebude schopen ještě 8 týdnů řídit. To je taková dovolená, ze který se vrací bez papíru, jo. Vedle v chatičce do toho zamilovaný páreček buší jak šimpanzi bonobo před koncem světa. Když už prcáme, tak ať to ví všichni. A taky, že to všichni ví, protože na protějším břehu už 3 dny nesedí žádný rybář. A vy tam takhle stojíte, koukáte na to, říkáte si, tyhle, to jsem si teda výborně odpočinul. To je teda dovolená, že já kokot jsem nezůstal s těma kokotama v práci.